Hán, 37. je Tomáš Kovačný, Zdeněk Tichý, Milan Malou, 40. je Petr Fiala a 41. je Honza Sýkora. Tým, co nám odstoupili. Lumír Firla, technická závoda verze 4 motor, Jirka Skula, taky motor, ne Diferák, Daniel Landa, no tak toho jsme tu včera viděli. Tady se píše oficiálně, že to je únik koleje, ale u Daniela Landy to byl únik čeho, tady si s tím úkem trošku pohrál. No, my jsme měli včera pocit, že ještě neskočilo natáčení tomu tato, když jde k tomu Kirejkera. Landa si to dává jako hodně test, jo, takže to. Pak byl ještě odstoupil Míra Píšer, technická závoda, Peťa Brindalně, to je velká škoda, Petr Hozák, Petr Brindal tam má technickou závodu. Míra Plíhal tady má napsáno, že je bez pohonných hmot. To je opravdu to vypadá, že to není legrace, to oficiální papíry. Pak tu máme Honza Štěpánek, technická závoda brzdy. Pak máme Ondra Baťák, odstupivší, technická závoda a motor udělal také Viktor Sabo. Tak, když se díváme na auto, tak máme tady ještě zaváděcí vozy. Bulka a Bulka, to je tohle Bulka. Každopádně, vážení přátelé, zde na Strahově na poslední kazetě 16. týdka z pražského rally sprintu nám budou vozy startovat v opačném pořadí. Tak jako to bylo na zahalovacím okruhu, který zde včera, tak i dnes nám budou startovat vozy podzadu. A jezdec, který je na posledním místě, nebo startovat jako první a do toho pořádí ználeval. Z obecného pořadí, to znamená, že po 6 jezdechy se po 6 jezdechy právě probíhá přestupení. Takže to je nás budete vidět, kdo jak si pořadí. Je to tak, je to tak. Je to tak, každopádně zatím to nevíme, protože naše blesková časomíra zatím ještě nedodala moc jeden na návrh, my jsme se do ní mohli podívat. Ale pak na to dá 20 chvílí,